Já nemám košilku. Jo, no tam je. Obleč si to, ať jsem tak horu. Ne, já nevím, co to je zač. To je nějaký vírus. Ovatka, vole. Ne. Ne, tam ne. Já jsem si zašpinil límeček. Nemu. Bužírka, kurva, ta byla už. Patlanina ještě na sebe, ne, vole? To bude, no. Natačíš dokument, jo? Jasné. Počkej ještě. Nečekal mě to. A je toho málo, tak pozor. Ty pičo, to je hnus. Pořádně, jo? Úplně. A i na zadá, počkej, na zadá ti napíšem praselůvek. Tak to se ani nepůjde vidět, vole. Ale jeba. Už se museli fotit, vole, kurva, Do zezadu. ksichtu mu to, dej na ty konce prstu a mu to stříkni do ksichtu, tak. Bylo dobré. Čel, to budu nejmná, vole. No, luboší. Já bych štoutku tak blízko nebyl. Sorry, do basu jsem nechtěl, ale měl jsem moc dobrý čej. Jako se chci, piče. A mám to mluv, kurva. Proto vám to říkám. No, Luboší je skorovaný dobře, ale. To strašně smrdí, vole. Ale dívej se, to vypadá skvěle. Nutella, piče. Přírodní, to je tvrdé. To je normálně, vole. Pozor na moje boty. Ne, do ksichtu ne. Pozor na počet. Štoutku, natáčej. Co děláš? On se do mě utírá. A jo, ty piče, Já dobré, nechci vole. špinavý. Ne? Fuj. Ale ty vypadáš hodně mordorovatě, vole. Počkej, já to stříknu na tebe. Já ti to stříknu. Počkej. Počkej, no, teďka. Já jsem ti zachtěl do ksichtu trošku. Já co ti zadám? Ty se na píču, počkej. To nemůže být tak studené, ty vole. Nebo jo? Za kozy. Já ti tam vlastně nechal na té zdí, vole. Co, můžu to tak mít, nebo mám si ještě něco přidat? Trošku. Ne, tak rychle. Tak? To máš divné, teďka. Tak mi to rozetři. Teď to máte pravdy nádech. No jo, ty vole, dobrý, Já dobrý. jsem nasranej. Počkej, ale trošku kalhoty bych ti dal. Já ti dám kalhoty. No dej, já piču, takhle to musíš. Ti to pak vypínám. Tím Jo. Začka. očím, vole. Mně to teče úplně. Tak chceš teď? Ne, nechci dík. No, jo. To bys si to měl víc dát, ať to vypadá, že ti to stekalo z huby, vole. Že ty to tak máš, vole, jak kdyby se tak fakt jako... Tak.
A teď si to já dám přímo na ksítu. Takhle. Tu nataješ ještě tak pod krkem trochu. Tak? Jo, dobrý. Ještě tak se stříknout do ksítu. Ten hammer vypadá skvěle. Který? No ten co máš? Já už je piči to teďka. Tak já jsem to smíchal se srnama, aby to bylo víc, aby to vysteklo. Ale pořád tady je jeden. No si tak. Ještě? Jo, dobré. Ne. Já ale myslím já. Jo, dobré. Ještě, Já to skoro nevidím, vole, ale. No tak jak se fotíme? Mě už to schne nějak. No mě to je právě rychle, vole, mě je zima. tak začínám s focením, jo? Vypínám točení. Že se vy postavte. Já ještě furt, ne? Tak dobrá, go vypnu.